název toho anime už po druhé nečtu. Se startovním číslem 9 přichází Kenta jako Ginto Kisakata z anime Gintama. My job I will neglect, because I love to slack. Come on, what do you expect? People call me the white demon, but I'm still a human being. After all, life is a B and a new D, and this is the end. To je Ginkový Sakata. Ty máš nějaké básnické střevo? No tak obyčejně ne, ale... Občas mám takový pocit, že si potřebuji zarepovat. Se nudím, tak prostě někdy to přijde na mě. A teď to zrovna přišlo, je pro mě, já ti dávám mikrofon, ale tenhle je trochu hlasnější, abychom tě lépe slyšeli. Pověz nám něco o sobě, co to máš v ruce? To je můj boken, je to samozřejmě prvotřídní kvalita, jako nezáleží, co má vlastně soupeř v ruce, tady s tímhle vždycky koukoliv porazím. Je to kupované na eBay, takže, jak říkám, prvotřídní kvalita. Jo, a ty znaky na tom něco znamenají speciálního? Ano, to znamená jezero Toja. Ne, že bych věděl, co to je, ale je to jezero Toja, prostě nějaké jezero. Perfektní. Co naše porota? Pojď nám dopředu ještě trošku, jak si tě můžou pořádně prohlédnout. Yo, man. First thing first. I couldn't help to notice, but do you maybe need a tissue for the thing with your finger in the nose? Oh, I'm sorry, it's just a bad habit of mine. It's bad, okay. Yeah, but the rocket was pretty cool. The old double G, you know, stuff like that, I like it. Yeah, good yeah. Flow, man. I'm trying, this is my roleplay. This is my movie. Okay, so just Rokus, man. Okay. Yeah. Good. To bylo startovní číslo 9.